Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu z naší týhletý týdenní série, kde máme teďka Rivenu, kterou jste mi zvolili minulý týden v tom hlasování. Kdo by náhodou neviděl, tak minulý týden se hlasovalo o tom, co tenhle ten týden budeme hrát za čempiony. Já bych ten jeden hned klidně chtěl, no tak teďka už ho nepotankuju. Jsem si kvůli tomu chtěl vzít Ečko, abych mu to když tak tanknul, ale tak jako takhle. To asi úplně nepomůže, ale jsem si vzal Ečko kvůli té akalce. Jinak mimochodem ta Rivena měla 137 hlasů. Což je docela obstojný, na to, že tu Rivenu jsem tam třeba v té top 7 se ani de facto nečekal. Nečekal jsem tam spoustu čempionů a třeba Rivenu nebo Zoe hlavně. Jakože Atrox jsem tam čekal, Vlada jsem tam čekal, třeba Yasuo jsem tam čekal, ten tam nebyl, Zeda jsem tam čekal, Vlad ten jako ten byl asi jasný. Ten byl prostě jako úplně, o tom vůbec nebudeme debatovat. Tak, jsme trošku jakože úplně neskyhnuli, super, no. Nezval jsem si schválně Durant Shield. My jsme tady trošičku přežili, možná by bylo lepší třeba si tomu se vrdá tři potky, nebo já nevím, jo, ale já jako Rivenu vůbec nehraju, jakože naposled jsem hrál, přesně když jsem jí točil, což bylo pár měsíců zpátky, a to jsem jí taky točil na popu toho, že jste říkali, abych si jí dal. To jsem jí fakt jakože hodně tehdy psali v Rivenu, dobře, tak tohle nedáme ani, kdybych se Franta jmenoval, OK, dobrá. Já ji nevidím teďka, možná, ne, netrfil jsem se, a on to možná dá, ne? Jak je tam kamaráde úplně jako, že to máš úplně v pohodě, nás nejprve superý, no good job. Dobrá práce, konečně máme junglera, protože já už jsem tohleto točíme po třetí, dámy a pane. Po první byl remake, že ten můj topař prostě lívnul v nějaký 7 minutě. A po druhý jsme měli v jungli asi 2-10 týpka, který nafídil úplně neuvěřitelně bot, prostě vždycky šel na bot gank a vždycky tam umřel a nafídil Ravena na nějakých 10-2. Takže jako dobrá práce bych pravil. Takže jako teďka doufám, že ta hra bude úplně v pohodě. Dobře, to jsem to dvojitý veškerý dal jakože adekvátně super, no, protože tak jsem tam nemohl trefit tam vůbec nic teďka. Děkuju minioni, vůbec jste mi nezablokovali, všechno v pořádku v největším. A co se dá dělat. Dobrá, nepůjdeš mi dát ani to, víš, že mi půjdeš dát ještě tohle, jasný. Ale jak je to holka pušnu? A zmiznu asi, nebo pušnu, já z ní to nepušnu, ale jakože back bych docela potřeboval, o tom žádná. Ale se tedy ještě můžeme zůstat. Já si spíš budem, jako mají Fizz v jungli, tak to už jsem taky dlouho neviděl, jinak jako že mimochodem. Musím myslet, že nám nedošáhne teďka, jo. Bych taky, co se dá dělat. Jako aspoň, že nemá teleport, no. CSek máme teda stejně. Ale nerozčiluj mě. Aj, tohle byla škoda, že jsem netrefil to kvěčko. To kdybych ho trefil, tak to bylo super, no. Když jsem ho netrefil, tak to dopadlo úplně na kulový. I když ona jako má docela málo hápek. Máme ten Durant Shield, to nás trošku ještě dohápkuje. Jsme na tom také malinko líp. Důležité je, že nemá Ignite. I když vlastně kdyby ho měla, tak by mi předtím stejně nezabila a vlastně by ztratila víc, protože by nemohla naprotit zpátky. Takže vlastně ani nevím, co by bylo lepší. Ale jako potku ještě měla, no. Ale už nic nemá, všechno se jako dokýkává poslední. Jakože takhle se mi nefarmí úplně jakože dobře, jo. Dobrá. To bylo docela close. Dobře. Kdybych šel před tím back, kdybych poslechl své vlastní myšlení a kdybych nebyl prostě ocas, tak jsme mohli mít ještě pořád flash. Kotek tady musím dostat, teďka to nemůžu nechat pušnout pod věž. No, nepřefarmila, protože já tady mám víc, no, mnohem víc ještě, co si polázitujeme. Já doufám, že lázitujeme víc než 7 tady z tyhle gigantický wavy. No tak takhle asi. Takhle jakože asi úplně ne. Počkat, ale to jsme nedali. Lázíte mě víc tyhle ty gigantický wavy, lázíte mě přesně 5 z 10. Nevím jestli jich tam bylo 10 teda, jen tak jakože by the way, jo. To bych... Moje kvéčkové schopnosti na tomhle čempionovi přesahujou normálně největší počet bodů, jaký na tomhle čempionovi můžete dosáhnout, protože to je jako... To je velká hitparáda. Nevím, já jsem mohl jít back, prostě já jsem to zbytečně nastavil prostě takhle tu linku úplně snad nejhůř, řekl jsem, no i když to je jedno, a pohodě, já to přežiju, v klidu, pohoda. Vezme si ty jama, taky to můžeme pušovat zpátky nebo ne? Já není ani nemám, takže vezmu možná fejčku, anebo že bychom si to vzali, víte co, já to vezmu. Takhle, je tady nějaký item, který potřebuji, není, OK. Takže. Ne, my jsme mohli, ne? Budeme trošku takový pasivnější, trošku, my budeme hodně pasivní s tímhle tím itemem, ježišmarja, to bylo až možná hnusný a možná i zbytečný, protože si myslím, že bych ji stejně zabil, ale nevadí, i když na šestce jako třeba mi svoukne jak nic, že jo, mi svoukne jak cvíčku, co já vím, ale 30 CSek, to je podle mě jako fakt skvělá práce, kapakýpo, ale my to tady zvládneme, ale to já jsem říkal,
Říkám, dvě hry si tam úplně v klidu jsem proti Jaxovi a Aatroxovi, jeden to líbne. Druhý byl docela v pohodě, když jsem si tam myslel, že proti tomu Jaxovi dostanu jako úplně čouda neskutečnýho. Ale pak to stejně dopadne takhle, no. Aha, to jsem si lázit, tomu špatnýho nevadí. Tak jo, vede opět CSek, co se dá dělat. A koukám, že máme konečně dobrýho junglera. Nebo ne dobrýho, jakože mi věnuje pozornost, to neznamená ještě, že je dobrý, jo. Ale... Tak pojď holka. A škoda, že chvilinko nepočkal, no. Tak to nic v tom případě. Já jsem taky asi chvilku mohl počkat, no. O tom žádná. Nebude tady náhodou ten fyzák zase někde, co? Bych se možná podíval na to bučko tady. Kolik já to mám, 7 minutu. Jsem se úplně nedíval na začátku, kde začínal teda, abych pravdu pravil. Nevím, proč tady používám všechny cooldowny světa. Když potom nebudeme mít nic na něj. Dobrá, no. A jak to tam pošulíchej, proskoubej to tam. A hlavně tam teda neumří mimochodem. Kdyby tam přišla ta úzká svět, taky nebylo úplně fajn. Hele holka, ty mě docela jakože rozčiluješ. Víš to jakože? Jste si toho vědoma? Na toho kanona zapomeň. A moc neposlouchá, že? Já bych chtěl aspoň toho kanona jenom. Můžete mi říct, proč nepoužívám Ečko? Jako já vidím, že mi jde dát Kvečko. A já prostě to Ečko nedám jako. Já kdybych si nepostavil to hexáka před malou chvilkou, tak jsem na té lince ale dostal už takovou čočku. Teď je mohla úplně v klidu vyloutit podle mě. Kdyby mě teďka vyloutila, tak mě zabila prostě. Protože já tady dělám úplný ptákoviny. Jakože úplně totální. No co? Teďka mě zabije. Teďka mě určitě dajvne a zabije mě. OK. Dobře. Neudělali jsme vůbec nic, jo. Nechápu, co se stalo. Ale máme killa. OK. Dobře, beru to, nebudu se zlobit. Vůbec nechápu, vůbec jakože totál, já jsem úplně zmatený teďka, jak se tohle vůbec stalo, jako ona mi přes toho hexáka nedala vůbec žádný damage, mi přišlo, nebo mi nedala potom, dala mi ten auto tak s pasivkou podle mě, ale jako nechtěla si plýtvat ultimátku, no, když si nechce plýtvat ultimátku, tak ji zabijem, nevadí. A docela mě to zaskočilo, teda já jsem úplně, jak jsem přežil, tak si říkám, cože. Pak ještě jako když to, tak dobře, killa si dáme, takovýhle killa, není problém. Tak schválně, když nevím, jestli nebyla blbost si stavit jo mu teďka, ale my to zvládneme, aspoň bude nějaký dimmick, co? Sice jako, že jsem zvědavý, na co mi bude ta letalita, tady stejně jako, že budu maximálně, já to vidím tak. Ale holka ušatá, v pohodě, na žádný Ečko, nic takovýho, zapomeň. Nic nebude. Ale zrovna docela náhodička, když jsme včera točili Akalku, protože jste mi tam taky zvolili, že jich dneska mám proti sobě zrovna s Rivenou jako. Ne, že by se mi úplně jako chtělo proti Akalce hrát Rivenu, no, o tom žádná, jako bude i zpátečně, ale dali jsme jí v uvozovkách aspoň něco. Ne, že by toho bylo moc, no. Já se spíš jako bojím toho Fize, nebo kde ho jako máme kluka ušatýho. Ten si jako řekl, že na ten, on je na botu. OK. Tak to chápu, já si zapnu asi i tu další potku. Ona ještě jednu potku má, ona má hlavně ten lifestyle, takže ono vlastně úplně. Že by tam fyzák dostal čočku na tom botu. A já bych se nevím moc dívat teďka na ten bot, že? Terča asi dostala trošku stanlock, protože jsem slyšel, jak tady ťuká jako blázen a myslím, že to bylo ťukání na Erko. Co se tam stalo? Aj ta krajta, aj. Dobře, na botu je 4-0 support, ale tak je zase fajn, že to má ten support. I když je tam jako S, jako třeba tu minulou game, když tam byl ten one-shotující Draven, kterýho jsem já naštěstí ani nepotkal, já jsem to jenom viděl stopu, jak se prostě, jak nám ho nafíkl ten lesapán, tak jsem na to docela koukal, no. Což bylo docela hustý, protože naše ADCčko mělo 5-2 její Draven už nějakých 10-2 nebo kolik. Což bylo docela jakože fenomenálně úžasný. Tak holka, povídej. Nebudeme spolu fightit, jsem z toho malinko tady rozhozen, co? Já pravdě vůbec netuším, co mám zrovna udělat proti Akalce, jo. Přiznám se. Vy to asi vidíte, samozřejmě. Vidíte názorný příklad tady na vaší obrazovce, takže...
Že by? Já jsem se trefil. Já bych, já teďka přemýšlím, jestli bych ji nezabil. Já si musím pak, kolik dává ta ultimátka, protože já jakože vůbec netuším, kolik ta ultina dává. Ale kdyby dávala, tak nějak jakože, tyjo, když předtím jsem měla podle mě docela dost ještě v tom. Co tam dělá náš jako jungleris? Taky nějaký odvážný zase, nějaký odvážlivec? On skáče pod věže. To je víno. To asi taky nebude mít radost na midu, já doufám, že nemá žádný buff. Ale jako, bylo to asi docela jako se štěstím, že ta Luska přežila, ale i tak. Jinak proti jejich týmu jako je úplně asi evidentně obvious, co si budeme stavět, že jo? Není ani dá možnost, co si vezmeme za boty. Hele, ukázal jsem hnedka zpátky, jenom malou plinku, hned jsem tam. Že co se to dělá, to vidu, že bych tam, tam portit fakt nemusím, no. Ještě Fisto tam dokázal to, škoda. Fist malinko asi věděl, že ho bude Honza chtít, no teda jí, jako že Lučku. Dobře, zatím je to 6-2. Počkej, já si dělám 1-0-1 a jinde se nic moc neděje, jakože. To se mi úplně nelíbí. Když... No, tohle by bylo... Nevím, jestli by to šlo, ale já jsem si možná mohl fakt klasicky zapnout ultimátku a prostě jít in. Já bych ji podle mě prostě dal. Nevím, čeho se tady pořád bojím, jakože, popravě řečeno, jakože vůbec netuším. Ale pořád se bojím. Budu asi taky potřebovat nějaký lifesteal potom, dáme si Death Dance. A možná taky Blacka, no, ten auták třeba bude úžasný. Co my tady jdeme? My jdeme zabít tu Akalku. A mě by nedostala kill nějakou náhodou. Já bych nebyl úplně happy. A tady má možná, nemá tam někde Vardu jako, nebo... Ale Fisa na botu, bacha. Nevím, jestli tady má Vardu nebo nemá. To bych kecal. A to nebudeme dělat, na midu ta Luxka, ta umře. Ta jde na pekáč. To vidím tady otajk normálně, to vidíme jenom na té mapě, vidím jak tam. Co? Ne? Co tam stalo? Jak nezabije toho našeho Lee Sina ještě? Nezabije našeho Lee Sina. Jako na tom botu. ty hápka. Jako kdybych si toho všiml, jako kdybych... No, dobrá. Kdybych si toho všiml, tak bych tam jako předtím asi mohl naprotit, jo. Myslím se, že jí dám ten hit jenom. Dobré. Já potřebuji... O jednu sekundu, kdyby to vyšlo, tak bychom jim měli. Ale to bych nesměl polemizovat a dělat všechno tak, jak mám, že ano. Nevadí. Dáme si milion dalších longswordů. Naprotíme, aspoň jednou v životě naprotíme zpátky, že jo. Možná by bylo lepší, kdybych předtím naprotil ten bot a ztratil bych kousek té věže, protože teďka jsem stejně umřel a... OK. Možná budeme sledovat víc mapu, když máme ten teleport, i když to bude možná tím, že si jdu jungle teleport neberu, že moc jako, že... Ani si nemyslím, že bych nějak pořád uměl používat teleport, jako by the way. Dobře, to nemusím protit ono jako na tyhle ty dva miniony. Schválně. No, tak to bylo, ale to bylo jakože hodně close, musím zase podotknout. To lhát nebudu, ale jako dala mi docela dost přes ty všechny rezisty, jako. Jako jasný, ona staví teďka hack, jako jo, dobře, má nějaký damage AD, že jo, a tak, ale... Stejně mi nakotila docela víc, než jsem úplně očekával. Ale mi teda jako asi to bude chtít malinko cooldowny, no. Jakmile dostanem, tak by to mohlo všechno v cajku. Tak pořád mi chybí, když ona asi naproti zpátky hádám. Teďka jsme dlouho ani jeden neprotili, takže jestli... Tenka nenaproti, tak bude asi něco B, tamhle toho mina tam prostě bohužel necháme. Nebo, že by, jako pláty už nejsou, jako o ty mi moc nejde, jo, ale... Ne, už je tady holka, už a ta. Já tady o tak odjedu, doufám, že tady nepotkám jde toho Fize, nebo mi hrábne normálně. S tou Luxkou stejně moc nepomůžu, ale jenom tady nahodím takhle očko, jestli náhodou někde něco, má tam kontrolku, OK. Tak jo, kolik máte? 115, máme stejně farmy, aspoň něco pozitivního. Já bych asi měl dominovat na tom topu, ale to se úplně neděje. Že by? Wow, netrfila se, dobrá. Tak nekompromisní, co se to děje? Teď je tu 12-5, já jsem se, že já budu feedit právě, že zase a jenom já, protože já prostě tady hraju tu blbou riveru, se kterou vůbec netuším, co dělám. A ono nope. Kolik máte NS? Jako 3-0? To bude malinko štípat. To NS nebude příjemný. To náš jednak 4 lísin, lísiné. Kluku už a teď na začátku vypadal jakože dobré, jo? Jakože dobrá pohodka. No,
Vežo, aspoň jeden hit, děkuji ti velmi pěkně, jsi hodná veža. Kdybych si v rychlosti došel back, co? Ale portíme zpátky. Protože teďka, když dostane ultimátku, tak mě zabije automaticky, že jo. Když jako máme pět... Nebo bychom ji na to mohli nabejtit. Ale to by bylo jako, že buď a nebo, asi jsme ještě hápka, když si potom pojedeme toho blacka. Já naproti, ona mi to stejně pušne jak ta kůka, se do toho tam upřela a pustila, tato botu a... Tarča přežila, fůha, aha, jo, a dám to tam věžke vyklí. A jsem se netrefil, a tak má aspoň, dostane ještě jeden turret hit. Dobře. Dobře holka, jak si přeš, ale nemá tady toho fize spíš, nechceme nabít jedna fizáka jenom, nebyl na tom botu, že? Na midu se to ještě pušlo. Jejej. Jejich jungle 2-1-3. No, ale se z toho musí dostat, no. Teďka jako není úplně v fázi, kdyby něco bohužel dělal. Si myslím teda, jakože damageově. Ale uvidíme, necháme se ještě překvapit, hlavně šatá tady nemá toho, jo, ať tě tam jde. Teda tu, ať tě tam jde, neodchytí, nebo ten fizz. Já, jakože chtěl bych aspoň vidět toho fizza na mapě. Takže bych před tou akalku měl nějaký velký respekt teďka. Vím, že bych ji nejspíš jakože zabil, ale jako fize se fakt bojím, no. Neříkám nic. To jsem tak podělal teďka, ale tak podělal. Tak, máš to? Hej, kámo! No ježka, že tak? Já jsem, ježiši. On mi to chtěl. On mi to chtěl nechat, on mi ten kill chtěl nechat a já už jsem neměl range a ha. Už tady otať, Kristova ráno. Dobře no. Tak tohle není úplně Gucci. Já ti zkusím, běž tady od toho. Myslím si, že půjde právě dozad, že já mu ji nabejtím a že to pak dáme tady nějak. Na ne, holka, zapomeň. Kdybych jako, že já se na to S na tom botu nedostanu. To mi jakože úplně neklapne, i kdybych se sebe víc snažil, takže myslím, že jako na SS Icebornou a s nautějákem za zadkem, nebo respektive před zadkem, když jako máme teďka jomu, dobře, aspoň něco, vezmu si ještě toho Blacka, nebo fejtku tedy respektive za chvilinku. A uvidíme, já si musím zapnout tu jomu, abych tam doběh. A on to Honza vodu letí a... Běžím jako blázen, letím jako drak, dobrá, věž nám ještě stojí. Já mám za chvilinku ultu, takže to by možná. Kdybych tam dobře naskočil zezadu, ona mi teďka neviděla, že jo. Na chvilinku počkám. Ultu máme. Počkáme, než to zapušu, jo. A jdu. A? Máš to už? To dáš, ne, už. Jaj, no tak tohle je superino. Jsem se netrefil? Ne, holka, ne. Tebe máme, tebe možná. Jo, tak. Trudu. To nevím úplně. Máme. Fuh, ježiši, tohle bylo close, tohle bylo ale. No, o bože můj. Nebude se mi ulti ten S, že ne? Že ten S nemá ultu teďka. Já věřím tomu, že, no dobře, kamna jsem si mohl vzít asi, ale. Nebo rychle, protože tady otať. A jestli 3-1-2 vůbec nevím, co jsem udělal, co de facto nic neudělal, jsem jenom poklikal nějaký různý tlačítka a jestli už nemá ultu, ok. Jak to tady profrčelo vedle mě. Dobrá, hodem na toho Blacka, vezmeme to takhle a zkusíme něco udělat, ale jakože já nejsem ten, kdo by chtěl mít ty killy, jo, já bych chtěl, aby ty killy měli všichni ostatní, protože já s kvalitě nic neudělám. Já jsem takový jenom chodící, nechci říct minion, ale asi bych si měl možná víc věřit, že? Hele, já si tu redku asi vezmu rád, protože i když jako ty seš hodně pozadu. Takže hodně, já jsem to měl nechat, pitle. Třeba by si díky tomu dostal zpátky, ale je tam, ne, ok, takže jakože Verča to chtěla právě tak, abych si to vzal, já, dobře. A jako, nějaký level by se mu taky šiknul, neříkám nic. A jako ten infernál, kluku ušatej, na těch gulemech tam, pojď sem. Já to možná obejdu, oni mě nebudou vědět, že jo. Když vás tam uvidějí. Jako mám když tak tu jomu. No. My jsme měli mít už, co máme? Možná tam když tak ještě tomu. Zaskočíme na to. Máme to tam. Musím. Dobře, tohle už. O, jakože tohle byla škoda, ale toho infernala můžeme. On zrovna umřel si. Jaj, tak to není úplně fajn. Ale, koho jsem to našel?
Koho jsem to zrovna našel, dámy a pane? Koho jsem to zrovna našel? Jsem se bál, že to nepřeskočím, jo. ta Rivna je taková trošku, jako bych řekl, ne jako triky, ona vždycky skáče tam, kam ukazujete, že jo? To je ne, naopak, skáče tam, kam ukazuje vaše hlava, jakoby vaše zorný pole, tak tam skáče, když tam neukážete na enemáka. To vidíte dole vlastně napsaný v tom žlutým, že Riven se zaměří na jednotku, na níž je kurzor, pokud nad žádnou jednotkou není, udeří ve směru, kam je natočená, nebo jak je to tam psaný. Jsem to možná mohl přečíst celý, že když jsem tam jako tak dlouho nad tím polem vyzval, ale to nevadí. Jste si to určitě když tak mohli pozastavit. A já jsem to vlastně řekl tak, jak je to tam psaný, jenom v malinko kratší verzi. Fakt jenom v malinko, ne úplně. Jaj, kolik kanonů jsme tuhletu game mysnuli, řekněte mi, dámy a pánové, milion nebo 10. O pěkný ečko do zdi, no ano. Jo, tam nám utíkala, ok. Dobře, ale tak aspoň jsme tam trošku srovnali se zemí toho Eze. A hlavně je úplně skvělý, že máme síla se v týmu, takže to mi předtím vůbec nedošlo, že když máme nějaký moc velký CCčka, tak jakmile se prostě Honza trefí s tou, nebo trefí, když si ukrade nauťákovi ultimátku a dá jí na Eze, ne, že trefí ultimátku, když nejde mysnout, tak to bude jakože guči, no. Tak máme šanci pro to nějak uplácat, ale do té doby jakože to nebude úplně fajn, no. Já přemýšlím normálně i nad QSSkem, protože to nebude úplně, vončená. Chybí mi ta akalaka na tomto pole, já tam nechci jít, protože věřím tomu, že tady se potom něco semel, ale jako máme teleport, když tak, no tak. Jako já tomu týpkovi tady chudákovi všechno beru, i když je úplně jakože pozadu, ale. Ale už tady máme tu akalku. Dobře, tak já si chvilinku počkám. Počkej. No, to by mohlo i dopadnout dobře. Máme to tam. Jedeme. Hej, je to tam. Gucci. Pak, že to nepůjde, to bylo kecu do pytle. Já už jsem viděl, jak tam umřu, ne, díky všem za Helpinsona. Nakonec dobrá práce, docela. Fajné, ne docela. To byl do pytle ace. Ani jsme tam nebyli všichni v ten začátek. No Kriste, dobrá. Tohle se mi líbí, tohle by išlo, dámy a pánové, tohle by išlo. Prostě jsem se docela dost nechal uníst, jakože fakt hodně jsem se nechal uníst jako na tom začátku. To bylo pěkně nebezpečné, jakože můžeme tam honem rychlosti to můžeme dát i ten inhy podle mě, jakože bychom mohli stihnout, ne? To jakože bude to prostě vietnamský závodnice, my to dáme! Jo, prostě to dáme a my jdeme tady o tak všichni pryč. Nechoď tam hlavně. Jsem úplně vycukla ten kanuha pod tím stolem, že by tam skočili. Ne, to by byl jako to by byl velký misklik asi. Dobře. Tohle by šlo. Já jsem spokojený, dáme si, škoda, že tam bylo to redko, ne, teda respektive bude. Aha, on tady není, on tady není Krabinson. Ale žába tu bude, ten bot tady ještě je vlastně, vidíte to. Honem. To si vezmeme a my zdeme tady otať. Já tady vůbec nejsem, ani jsem tady nebyl, jako, ale jakože pravda, ať nevezmu Barona, jo, teďka. Když nás viděli, a tak Luxka je tamhle. Lizely? Ne, asi ne, asi ho nejdu. Ne, určitě ho nejdu. Dobrá, máme na Blacka, ty ale přemýšlím i nad Gáčkem jako, teďka to bylo takový, možná jakože tenhle item je podle mě skvělý, jo, ale já jsem ho postavit na začátku a teďka úplně nevím, jestli už není pozdě, hlavně dává 20% k budonu a my už máme 45% ten, že jo. Dám, víte co, já to vezmu takhle, dáme to da, plácme to tam takhle, by možná šlo, ne, ale tam to, ne, nemám tam zestavenýho víc, ok. Dobře, za chvilku máme Dead Dance, to si myslím, že by šlo. Hlavně, aby jsme využili to, že jsme vzali ten inhib na tom midu potom. Minion. Chyb mi tady ta moje... moje holka ušatá, ale ty jsi tam našel. Nějaký jakože běžím, jste mohli podle mě úplně v klidu, co? Aha, úplně v klidu. Mám na sobě trošku rybu, no. Já jsem se tím týpkem nechal teďka úplně moc jakože ale mega uníst, co? Jako nechal jsem se fakt hodně uníst, by the way, ale myslím si, že to vlastně ani moc... Tohle byla velká škoda, ale by to mu... Škoda! Jsem nečekal, že mi dá takovou lupačku ten týpek, dal mi jakože fakt hodně, hele můžete vzít jako ten, no vlastně nemůžete za sebe hrnout, protože zase umřel ten Isin. Kristova nohu, má 3-8, to je hodně podobný, ale... Aspoň nefíděl, nebo já nevím, jestli fíděl všechny linky, ale těžko říct, no. Jako mi potřebujeme, aby vždycky, ale Infernal, toho možná můžete i bez něj, ne? On už tam běží i ten Lee Sin, takže Infernal hlavní, hlavně on to Infernal.
budu úplně šťastný. Oni mají taky jedno, víte, to jsem si ani na začátku nevšiml, jak jsem byl úplně úplně jsem se zaobíral jenom tím topem, aby jsme tam dělali něco s tou akalkou, která má teďka 1.6.7.2.11. Nevím. Nekoukejte se na mě jakože, abych vám řekl, jak jsem to udělal, protože já to za prvý to netuším. Za druhý to byla jenom nějaká schůda blbých náhod, i když na tom jdu, to byl docela dobrý fight. I když jsem to jakože hodně přehnal, ale ono to vyšlo. Což bylo docela hustý. A hlavně i když bych tam umřel vždycky v tom fightu, jak jsem to udělal teďka de facto, tak je tam, nechci říct stunlocknu, ale zastunuju a tak a zaměstnám na tak dlouhou dobu, aby tam Adam něco udělal s tou miskou. Adam má taky 947 už, takže docela jakože, docela tam kousne, no. Tam musí kousnout strašně moc ten Adam s tou útou, tyjo. Myslím si, že ona semka půjde. Myslím, že možná jo, ne, co? Hele, koho jsme tady našli? To se teďka malinko neto, hele. No tohle nebylo úplně Gucci, ale já to možná, hele, jak je tam ještě, to jsem se nechal umíst. Sorry, tohle byla, ale on otečte líp, neutečte, už máme hontu na botu. Tak mají barona, tak mají free barona, tak to sorry, tak já jsem se nechal umíst jakože až přes příliš. Já jsem chtěl jít odchodit toho a oni tam podle mě někde museli mít verbu, že viděli, že tam jsem podle mě. Bude si chtěli jít jako nauťák jenom tam bombardit nebo co já vím. A toho nauťáka byste zabít mohli, ne, když tam jít domů. Jakože ten fist tam možná přeskočí přes zeď, jo, ale já si myslím, že jako jak to blbě smajtnul ten týpek ještě. On tam možná ne, on možná máčko, že. Tak utíkejte, Adame, utíkej. Jo, ale jakože má tam Adam dva. Má tam Adam dva kily, takže jakože, no to dopadlo to strašně dobře, nechal jsem Berna my bad, ale aspoň jako má dva kily, ne? Není to aspoň něco? Měli jsme tam tří, no, tak jako dalo by se to tak nějak jakože v uvozovkách ospravedlnit. Třebu Dezen, se potřebuji si koupit stopočky. Jakmile si koupím stopoče, tak jsem docela v cajku. A hlavně mi tam překvapila ta Luxka, jako. Tu jsem tam fakt nečekal. Tam mi hodně rozhodila sandál, no. Ale jaký vezmu asi vlky. Já potřebuji ten Dead Dance, aby z toho Dead Dance si připadám úplně. Aha. Dobře, tady si ho asi úplně nevezmeme, no. Co se dá dělat, Lukáš? Není tady někde nějaká Varda ještě, nějaký goldy zdarma, že bych si někde vycucal? Jako damage to vypadá, že máme solidní už. Třeba ještě někde killčo na tom topu, že bych si tam rychlosti jenom vyšlo pro tu jednu wave, ale aby tam oni na mě nečekali, že? A to já uvidím, skrz ten Baron Buff, takže když tam budou, tak všechno víme, týpek si tady vezme golemy, že jo, cestou. Já si vezmu topovou wave. Už běžím tope, ale nemusíš se mi tam tak jakože pushovat, no tak dobrá, je tady další wave. Trošku se bojím, ale když mají ten Baron Buff, i když jakože oni ho nemají všichni, no, ale uvidíme, když je tady budeme mít, doufám. Ty myslím, že přišli fakt ty dva, co ten Baron Buff nemají, ne? To by bylo docela vtipný. Bych je za první vůbec neviděl přicházet. A ještě bych dostal čočku. Máme Death Dance. Je to pozitivní? Já doufám, že jo. Tak, honem, pojďme. Letím. Jak jsou oni na tom 3-6, jako ten S, no. Ten S a ta Luxka. Ta Luxka, jako to je ta asi kousne docela dost. Ale mě jako nepřišlo, že přes toho Hexáka by mi dala úplně nějakou, jako lopatu po hlavě, ale pořád je to na feedná Luxka, no. Já nevím, jestli nenecháme pušnout až tý věži. Víš, že nemá das bait, no, že nemůžu odvrnit. Když si ho taky nemáš, to ještě že tak, by nám asi nebylo moc ničemu, kdyby ho měl. Už já nevím, no, já zase docela bojím, když nám ty stopoče. Ale zase ta Akali je na topu, jako kdybychom tady teďka něco provedli, co říkáte. Jakože hele, Fize jsem tady našel. Ale za náma. Tu akalku, pojďme. Má stun rovnou. Ještě vy jste tam začali fightit někde. Já tady tak odběhnu trošičku. Aj. Odšvachtáme si zpátky pěkně. Fuf, OK. Tak tady jakože tohle asi trošku pouštím. Tohle asi jakože nechávám být. tady nic neudělám, prostě kdyby se stavil na hlavu. Nebo jako můžeme se zkusit postavit na hlavu. Máš něco aspoň podobného tomu, že by se postavil na hlavu, do venku asi nemá, že jo, okej. Okay. Jakože těch 15 sekund to podle mě jako. Ne, to je brďo. No tak to jsem jako.
Jež, ale ona Virča už je. Už je, možná to nebylo úplně špatný, že jsme tam skučili takovou suicide misi. No, bylo. To je Honza taky neskyne teďka. Mně se to asi nedefluje tak, či tak, kdybych tam zůstal, ale možná by je to... Možná by je to zdrželo na to, aby jsme tam potom něco udělali, no. Ale jako tohle bylo docela zbytečný, hlavně po těch dvou teamfightech, co jsme tam měli, jakože když jsem odevzal potom toho Barona, to bylo asi největší blbost, co se v celý týře stalo. Už náš na ten poslední teamfight teda. Nevím, těžko říct, komu tady máme hrát Honorincona, to si ho tam nějak lupneme a 6 žetonů, takhle nic moc nenazbírám, jako s takovýma nezbytečnýma defeatama. OK, kdyby se tam já pánovi měli takhle, dokudy jsem si vzal, tyjo, jakože ten damage na tom, a jak ona psa, svět lidi, no, tak aspoň, že tak. Tak, Kruny jsem ukazoval, že? 7.14 to taky nevypadá úplně jako, že nějak buchví jak. Ale nic, dámy a pánové, doufám, že se vám video líbilo. Vidíme se zítra u dalšího videa, zítra bude Zoe nebo Atrox. Zoe, zítra bude Zoe. Mějte se, dámy a pánové, pěkně, zítra u dalšího videa. Čau, čau.